Dobrý den, já jsem byla požádána natočit krátké video pro Access Consciousness newsletter tady v Holandsku s mým nejoblíbenějším prostředkem Access Consciousness. A v zápětí poté mě napadlo, proč neudělat stejné video i v češtině pro vás a jako inspiraci to může být pro vás. Samozřejmě prostředku Access Consciousness jsou stovky a prostředku, které já pravidelně používám ve svém životě, jsou desítky. Ale když jsem dostala tady tenhle dotaz, co je mým nejoblíbenějším prostředkem, tak jsem nemusela o tom přemýšlet ani vteřinu. Můj neoblíbenější prostředek s Access Consciousness jsem používala v podstatě už předtím, než jsem se dozvěděla o Access Consciousness a je důvodem, proč tady sedím teď a je i důvodem toho, proč jsem v Česku facilitovala Access Foundation před jenom několika dny. Můj nejoblíbenější Access Consciousness prostředek je volba. Kdykoliv si něco zvolíme, tak obdržíme vědomí o tom, co to všechno vytvoří a změníme svůj vlastní život a změníme život všech lidí kolem nás. A jedna z nejvíce zvláštních a stěžejních voleb, kterou jsem učinila v tomhle životě, bylo, když jsem přestala pracovat jako inženýr, stavební inženýr ve zlínské firmě, která fungovala, která mě velice dobře platila. Tenkrát to nikdo nebyl schopný pochopit ani ocenit, proč jsem se rozhodla s tím skončit a odstěhovat do Holandska, kde jsem začala studovat něco úplně jiného ve věku 27 let. A pro mě to nebyla tenkrát jednoduchá volba, ale byla to volba, o které jsem věděla, že ji učinit musím. A teprve teď v Brně uplynulé dny mi došlo, co jsem vlastně tenkrát uvedla do chodu a co je teď díky tomu možné. A ta energie tady té obrovské změny a tady té obrovské, tady těch obrovských nových nečekaných možností byla přítomná už v momentě, kdy jsem si to tenkrát poprvé vybrala. Já si vzpomínám, jako dneska si vzpomínám, když jsem tenkrát odcházela ze dveří toho podniku, jak jsem se cítila, mě bylo jako bych byla schopná lítat, mě bylo hrozně lehko, i když celé moje okolí mě odsuzovalo a nechápalo a nebo se proti tomu bouřilo. A teď v Brně ta energie byla úplně stejná. Co je ještě všechno možné? Co si můžete dovolit vy vybrat a jaké by to bylo, kdyby vaše veškeré volby byly expandující a vytvářely ve vašem životě více a ne méně. A pokud vám tady k tomu můžu ještě něco poradit, poslouchejte svoje tělo, vaše tělo ví. Vaše tělo ví, které volby ve vašem životě vytvoří více. A každá volba, každá možnost, která je cítit expanzivně a u které je vaše tělo, má vaše tělo pocit lehkosti, vytvoří ve vašem životě víc. O tom se samozřejmě bavíme ve spoustě různých Access Consciousness tréninku, takže já se nebudu pouštět do úplných detailů. Moc se na vás těším při některém z dalších webinářů anebo naživo v Brně nebo v Praze a kdo ví, kde ještě jinde. Přeju vám krásný den, mějte se moc hezky. Bye bye!